Společně s první svící na adventních kalendářích se každoročně rozsvěcuje taky vánoční strom na Valtickém náměstí. Dnes je první neděle adventní a probíhá tady slavnostní rozsvěcení vánočního stromku, které by mělo proběhnout kolem 5. hodiny. Je to tradice ve Valticích, kde se tady schází valtičtí občané, na pódiu zpívají valtické děti, ale i valtické sbory. Dneska tady máme i přespolní sbor z Lanžota, takže je tady příjemná atmosféra. Na svůj titul hlavní město vína Valtice nezapomínají ani v minusových teplotách. Po celém náměstí voněl svařák a spousta dalších dobrot. Zeptejme se na ně organizátora akce Lukáše Najbrta. Co všechno nám nabízí ten vánoční jarmark? Vánoční jarmark je, řekl bych, že opět letos takový hodně barvitý. Máme tady od punče a svařáku, jak toho dětského, takže nealkoholický, tak jsou tu i ty alkoholické podoby. Každopádně máme tady spoustu věcí od zabíjačky, takže si můžeme dát jitrnici, můžeme si dát ovar, můžeme si dát jitrnicovou polívku. Můžeme si ale taky dát výborné místní palačinky, můžeme si tady koupit různé vánoční ozdoby, různé cukrlátka všech typů a podob. Takže je to opravdu hodně pestré. V samotné hlavní roli ale nestálo nic z nabídky stánků. Dokonce to nebyl ani krásný a impozantní vánoční strom. Ten největší tahoun valtického adventu byly děti. Ty se o pohodu a pravou vánoční atmosféru starali především z pódia a z velké části pod vedením paní učitelky Martiny Málkové. Soubory měly nachystaný speciální vánoční repertoár. Jsou to věci, které se týkají zimy, čertů, Mikulášu, sněhu, Vánoc, ale hlavně i koledy. A jak dlouho to vlastně všechno už připravujete? V podstatě je to srandovní, protože my už v říjnu zpíváme koledy, ale je to nutné, protože máme kromě tohoto vystoupení ještě vlastní koncert, který je hodinový a ty děti musí ovládat spoustu textů, doprovodu, nástrojů, takže ta práce opravdu začíná na začátku října. A kdy a kde bude ten koncert? Koncert bude náš, bude v Zámecké konírně a bude 20. prosince v 6 hodin na večer. Všechny zveme. Co jste nám teďka zaspívali před chvilkou? Asi ten zpív Včelí úl a Stojí koza johatá. A teďka tady všichni stojíte v jedné frontě, pro co si jdete? Pro palačinky. A palačinka je za to vystoupení? Ano. Co jste nám předvedli? Vánoční pohádku. Vánoční pohádka. Baví vás to vystupování? Ano. Docela jo. Vlastně v Modrásku už jsem od první třídy, takže už taková tradice. Jakou roli tady mají děti na tom Valtickém adventu? Tak valtické děti tady zpívají, je tady valtický modrásek, jsou tady děti z mateřské školky, děti ze základní školy ve Valticích, takže starají se o dobrou náladu dnešní odpoledne. Během odpoledne se na pódiu vystřídali modrásek, borovinka, valtičánek, kapuráci, ale taky mažoretky, výběr z bobulí, valtičtí mužáci a ženský sbor z Lanžhota. Nezapomínejme ale na ty nejmenší. Před mikrofon se postavili taky děti z mateřské školky. Co vás zaujalo nejvíc z těch vystupujících? Tak ty malí děti, to je takový roztomilý, školkáči, jak my říkáme. Po pěveckých i divadelních vystoupeních přišla řada na samotné gro večera. Pan starosta a jeho rozsvěcení, nebo dovolte mi to říct pěkně po našem, rozžíhání vánočního stromu. Ten letošní městu věnovali Inka a Ladislav Koubovi z ulice Petra Bezruče, což bylo překvapení až do poslední chvíle. Takže přátelé, potlesk pro vánoční stromeček, který... Počasí nám přálo a v krásných bílých Valticích děti po vystoupení stihly dokonce i koulovačku. Z Valtic pro regionální televizi Jih, Josef Vališ. Ahoj. Čau, ale nebyla mi na tom zima. Čauky. Ahoj.